není dokončen a nikdy nebude. Tedy to je škoda. To je škoda, pane Žílo. Je to piplačka, já vím. Někdy totiž supluju kreslení. Všichni sednou, ale honem. No tak, ty taky. To musím vědět já, jestli to za to stojí, anebo jestli to za to nestojí. Ale no tak, a pane Žílo, klid, klid. Nic se neděje. Vás možná trochu znepokojuje, že si neustále dělám nějaké poznámky. To je tím, že já o těchto těch věcech chystám celou knihu. Ano, a jak se bude jmenovat, pane doktore? No tak o názvu nejsem ještě definitivně rozhodnut, ale myslím, že to nazvu, tuhle mě to napadlo, až jsem se zasmál. Co se všechno schumelí mezi dvěma manželi? Chtěl bych se na tu problematiku podívat takovou úsměvnou, až vtipnou formou. To je hezký název, ale jestli nebude na titulu knížky trošku dlouhý, jestli vám do toho mohu mluvit, já bych to zkrátil. Co se schumelí mezi manželi? Jo. Drazí. Já bych to nazval chumelenice.